Zdar borci, v první řadě bych vám chtěl poděkovat za podporu na domácích i venkovních hřištích. V poháru nás čeká Opava, potřebujeme vás tam všechny. Do Opavy Šalina nejde, proto máme top 1 taxi. Za 8 kil vás vezmeme tam i zpátky, samozřejmě i s Lupenem. Že se vrací zbrojovka. Zalet Opavy. Věřím, že se vrací zbrojovka.